Dobrý den, já jsem Jirka Konečný a vítejte na mojí prezentaci, kterou jsem pojal trošičku jinak než většinu mojich prezentací zatím. Říkal jsem si, vyzkouším něco trošku jiného. A je to strastiplná cesta nového Web UI Interface pro Anacondu. A já jsem teda z Red Hatu, pracuji v Red Hatu skoro 10 let. A přes tu dobu, co jsem v Red Hatu, jsem byl team lead, aktuálně jsem PO a celou dobu jsem contributor a developer. Takže o čem bude tahle prezentace? Abych to tak trošku shrnul, za prvý bude to sdílení mých zkušeností. Nemusí to být o sdílení zkušeností všech v týmu. Zajisté. Je to moje osobní, co jsem si z toho vzal. Že prosím vás, neberte to tak, že se mnou všichni souhlasí. Všechny věci jsou trošku, jako z každého úhlu pohledu je to trochu jinak. Je to trochu vyprávění příběhu, kde budu popisovat vlastně, na který problémy jsme narazili, kam jsme se dostavili, jaký překážky jsme překonávali a tak dále. A sebereflexe. Pokusím se to pojmout, protože všechny problémy, já bych řekl, že všechno špatné k něčemu dobré, takže pokusím se to pojmout ne tak jako ve stylu tohle je totálně špatně a lidi jsou tam špatní a tak dále, ale vnímat v tom taky jako ten pozitivní, všechno vás k něčemu posune, k lepšímu výsledku. O čem to nebude? Nebude to o programování, nebudu řešit, jak jsme řešili nějaký designy a tak dále a tak dále. Fakt to bude spíš ten příběh. Není to prosím vás anaconda.org, který je package installer, je to instalátor operačního systému. A není to o bezproblémovém shiny projektu. Tohle jsem tady dal tenhle bod po konzultaci s mojí manažerkou, která mi tak jako říkala, že je obrovský množství přednášek, který říkají, používejte tenhle projekt, ten řeší tohleto, je to super, pomůže vám to a tak dále. Ale už tak jako málo je pro přednášek, který jsem velice rád, že tam byl Ondřej Profant, teďka měl přednášku a já budu trošku navazovat, řekněme, nepřímo. A je to taková, jako mi málo přednášek, který ukazují to, s čím se ten projekt musel potýkat. Prakticky každý velký projekt má svoje problémy, narazí na nějaké problémy, musí je překonat, musí najít řešení. Tohle bude spíš pro přednáška o těch problémech víc než o tom, že tohle je skvělý, to jsme vymysleli. Tím nechci říct, že ten projekt nemá takové momenty. Ten projekt je výborný, dává strašně moc benefitů a tak dále, ale moje zaměření té přednášky je prostě trochu jinde. Tak. Jenom abych vás trošku uvedl, zkusím narychlo, protože obecně mi většinou nezbývá moc času, když jsem si zkoušel tu prezentaci. Takže jenom narychlo. A co je Anaconda, co je Web UI? Nalevo Anaconda, napravo mám o Web UI. Nalevo Anaconda, jak jsem říkal, je instalátor operačního systému pro RHEL, CentOS, Fedora. Samo o sobě tam už je docela jako s tím problémy, protože každý z těch skupin má jiný požadavky. Fedora chce Butterfs, RHEL nechce Butterfs a tak dále a tak dále a tak dále. Takže je tam hodně věcí, které musíme jako tak nějak hledat rovnováhu v té podpoře a tak dále a vyhovět všem je občas náročné. A je to jeden z nejstarších projektů, které firma Red Hat má. A s tím se váže i hromada problémů, protože obecně, jak to funguje v těchto projektech, dávají se nové a nové featurey, ale když člověk chce nějakou odebrat, tak už je to velký problém, protože se najde skoro vždycky někdo, kdo ji používá. Velmi vzácně se najde, že fakt jako něco jde odebrat, protože to nikdo nepoužívá. A tím pádem se roste náročnost projektu, ale neroste tým. Tým se většinou naopak, čím starší je projekt, tím menší je tým. Je to takový nepoměr. Něco, s čím bojujeme poměrně často. Co je Web UI? Jo, a takhle vypadá Anaconda aktuálně na většině místech. Kromě Fedora Rawhide, tam máme už novou Anacondu, ale ještě není ve stabilní Fedoře. Co je Web UI? Web UI, je to uživatelský rozhraní nové pro Anacondu, ale já to spíš pojímám tak, že je to nová feature, nový pojetí té instalačního procesu. My se nesnažíme jenom vzít to starý UI, jak vidíte, je to úplně něco jiného. Snažíme se to prostě pojmout jinak.
Tohle mimochodem, tohle uživatelské rozhraní bylo v době, kdy jsem se připojil do Red Hatu, tak to už bylo vydaný těs chvíli předtím, takže je to přes 10 let starý. A už tam jde vidět ty dopady toho, že to je na tom. Je to GTK 3. A je to teda nový interface, je postavený na kokpitu, na stejném řešení, který má kokpit víceméně řekněme, nebo přesně řekněme. My používáme jejich bridge pro komunikaci s D-busem a tak dále. A je to postavený na Pantherfly, což jsou nové moderní projekty, mají jiný přístupy uživatelský, jiný guidelines a rozhodli jsme se, jak říkám, na úplně jiný vlastně uživatelský přístup. Což je rozhodně věc, která se dá vzít kontroverzně a hodně se kolem toho řeší diskuze, jestli ano, jestli tímto způsobem, jestli ne a tak dále. Ještě narychlo jenom zmíním modularizaci, bude to podstatný pro další jako pochopení toho celého principu, jak to funguje. A zmíním to jenom narychlo, je tady odkaz na prezentaci, potom si můžete stáhnout slajdy, podívat se, to moje bývalá kolegyně udělala tuhle prezentaci a velice dobře prošla jako historii toho modularizace. Já tady nemám čas na to, abych šel do detailu, ale ve výsledku historicky byla Anaconda monolit, Pythoní, je to všechno prakticky všechno, jsou tam části v C-čku, ale převážně a v Beši, ale převážná většina je Python a byl to monolit, který pracoval se všema možnýma věcma. A jednu chvíli jsme se vlastně dostali k tomu, že bychom to chtěli vylepšit tu strukturu, modernizovat. A dostali jsme se k tomu, že jsme udělali takzvanou Anaconda modularizaci, nemá to nic společného s DNF modularizací nebo něco podobného, je to jenom využití stejného slova. A víceméně jsme se rozhodli, že rozsekáme Anacondu na jednotlivé celky, jednotlivé části, pardon, které budou storage, payload, security, localization a tak dále a tak dále. A každá ta část je samostatná jednotka, samostatný Pythonní proces, který má debusový API, s kterým se dá potom komunikovat. Takže tohle byl takový jako základ, na kterým staví to web UI. Díky tomu vůbec je vlastně reálný tu web UI postavit a držet obě dvě ty prostředí vedle sebe. Jestli vás zajímá víc, podívejte se na tu přednášku, doporučuji, je výborná. Jo. Tak a teďka pojedu tak trochu chronologicky. A chvilku potrvá, než se dostanu teda k těm problémům, který řešíme, protože ty jsou hodně modernější po charakteru. Nicméně, když jsem říkal, že to bude příběh, tak vyprávím příběh. Jak už to tak bývá, velké množství dobrých projektů vzniká v kuchyňce. A nebo na nějaký akce u piva, nebo něco podobného. V mém případě je to hlavně ta kuchyňka. Takže v době, kdy jsme začali vůbec přemýšlet o modularizaci a začali jsme jako přemýšlet, jak bychom to udělali a začali tam vystávat takový ty nápady, že by to mohlo být debusový API, že by se to dalo, jako že by tam byly nějaký benefity, tak jsme přemýšleli vlastně, jaký by to mohlo mít obecně nějaký dopady. A jeden z těch dopadů, který napadl mýho kolegu, bylo, a proč tam vlastně nenapsat na to jako budoucnu webový rozhraní, na to jako další rozšíření. Mohlo by to být jenom jednoduchý, že to spustíme webový rozhraní, umožníme remote instalace tímhle způsobem jednoduše a nebude to mít žádný složitý věci, prostě jenom takový jako základní. To byl takový původní návrh. To bylo v roce 2016, jsem se bavil s kolegou Vratislavem Podzimkem, který už nepracuje v Red Hatu a v tu dobu už nepracoval v výsledku ani přímo na Anacondě, ale velice dobře ji rozumí, nebo rozuměl. A měl velice dobrý názory, nápady. Pořád si myslím, že má, ale už ho tak často bohužel nepotkávám. A po mnoho let se poté nic nestalo. Jak vidíte, těch roků uběhlo hodně. Dobrá temna pro nové web UI jsem to nazval, ale ve výsledku to není jako doba temna, spíš je to ve stylu toho, že jsme tu modularizaci potřebovali první dostat do nějakého stavu. Takže se soustředilo na modularizaci a web UI někde se drželo v pozadí, že by to mohl být zajímavý projekt, ale nikdy se to ve výsledku nevytáhlo, protože jsme nebyli ve stavu, že bychom to mohli nahodit. Modularizace byla taková celkem zajímavá, během této doby se stalo pár věcí, co jsou docela podstatné. Za prvý začali jsme implementovat tu modularizaci, ta mimochodem není hotová doteďka úplně zcela, ale převážná většina s ní už je dodělaná, pořád tam chybí některé části a celá modularizace je napsaná trochu jako side projekt, protože Anaconda tým není tak velký a popravdě po vyvedení starého UI a během téhleté doby se stalo to, že jsme ztratili asi polovinu týmu v rámci Anacondy. Polovina týmu se přesunula na jiný projekt, protože UI bylo hotový,
Nikdy jsme ty lidi do té kapacity zpátky nedostali, takže se vlastně z nějakých 12 lidí možná stvrsknul tým na 5-6. A přitom jsme vlastně přemýšleli a řešili tu modularizaci. Aby jsme byli schopni to udržet, tak jsme nebyli schopni udělat modularizaci, uděláme ji na pozadí a uděláme šup a bude tam nová modularizace. To nešlo. Takže jsme vymysleli takovou zajímavou věc, která je v modularizaci řešená celou dobu, a to, že vyměňujeme na pozadí ve Fedoře ty části. A děláme to tak, aby to pro lidi nebylo viditelné. Tak nějak podtají to tam vyměňujeme. A lidi si toho nevšimne, všechno funguje dobře a my to máme testovaný kód. Co je jako vedlejší efekt, zvedla se strašně testovatelnost, protože jedna z věcí, co jsme říkali, že aby jsme tohle mohli udělat, musíme to mít dobře coverage. Takže z 20% nebo 30%, co jsme měli coverage, teďka máme 70%. Je tam jako za ty roky je tam fakt velký množství práce, ale díky tomu, že Anaconda tým na tohle nikdy neměl jako hlavní projekt, tak to šlo pomálu. Jeden člověk třeba udělal za jedno čtvrtletí nějakou feature nebo něco takového. Nebylo to tak, že bychom se na to vrhli, ale to Anaconda tým obecně nemůže, protože jako integrační komponenta jsme pořád bombardováni requestama ze všech stran, které jsou nutné implementovat. Takže vzniklo tam teda rozdělení týmů, pracovali jsme na modularizaci a někdy během té doby jsem se stal team leadem. To není zase tak asi moc zajímavý. A byla taková jako obecná, dostal jsem nabídku, jestli to nechci zkusit. A zkusil jsem to a mě vždycky bavila komunikace s lidma, vymýšlení projektu a tak dále. A takže to byla velice zajímavá zkušenost. Ale ne tak zajímavá pro ten projekt a pro tuhle přednášku. Nicméně. Ještě teda jednu věc, pokud máte jakýkoliv dotaz, řekněte ho rovnou, nevím, jak budeme mít na konci čas, plus bude to jednodušší už, jak je to chronologický, nebudu se muset potom tomu vracet a tak dále. Klidně po mně něco hoďte, kdyby vám neviděl. Prosím, ne ostrého. Tak, když se přesunu, tak v roce 2021 už byla modularizace v celkem použitelném stavu, chyběly tam nějaké věci, které tam ještě nebyly úplně dodělány jako payload, ale už nás to úplně neblokovalo na to zkusit vlastně nějak víc s tím projektem, s tím WebUI a začít o něm víc uvažovat. Ten podnět nebyl takový, že jsme si řekli, že my chceme nový projekt, ale vzniklo to spíš trošku jinak a k tomu je taková trošku vtipná storka, kterou tady řeknu. Náš původní manažer odcházel do jiného týmu, chtěl zkusit něco jiného a nominovali mě jako team leada, abych nabral našeho nového manažera, takže jsem si nabral nového šéfa do týmu. Což bylo takový trošku vtipný, nevím kolika lidem se to stane, zajímavá zkušenost. A tenhle vlastně nový manažer byl nějakou dobu u nás v týmu a potom začalo přicházet nějaký, jako nevím přesně, jestli to bylo od manažera, nebo to bylo z vedení, nebo nevím, kdo tam byl ten původce toho myšlenky. Nicméně se začalo řešit něco takového, že by Anaconda tým měl mít nějaký další zajímavý projekt. Někam, kam posunout ten projekt, vlastně něco dalšího. A nepřijde mi to jako špatný nápad. Většina lidí jsme uvažovali, co bychom tak mohli začít dělat a vyšlo z toho vlastně v rámci debat v týmu, že bychom mohli se zaměřit na ten webový interface, že to zní jako zajímavý projekt. Takže jsme začali nad tím tak nějak přemýšlet, zvažovat pro a proti, a nápady, jak to udělat jinak, průzkumy UI a tak dále a tak dále. Bylo tam toho poměrně dost, co jsme se snažili jako vymyslet, jakým bychom to vůbec spojili. A úplně na začátku toho byl vlastně nějaký takový pomalejší rozjezd, kde se udělal proof of concept. Díky moc, Martine. A kdy jsme vlastně zjistili, jestli to vůbec jde, jak by to šlo nějak spojit dokupy. A výstup toho proof of concept bylo, že tam byl jenom vlastně napojení na ten backend a objevila se webový prohlížeč, který umožnil, myslím, projít instalaci, jestli si dobře pamatuju, snad jako nainstalovat, nebo nakonec jo, že? A bylo to vlastně jenom jako jestli to vůbec jde a hlavně z hlediska třeba i okolik naroste velikost instalačního imidže, okolik jsou paměťové, okolik narostou nebo nenarostou paměťové nároky. Všechno tohle jsme potřebovali nějak probrat, zjistit, jestli to funguje, takže to byl takový jako pomalejší rozjezd, který byl úplně super a nebyl tam nějaký. Velice dobře to fungovalo. Trochu bych řekl ve stylu té modularizace, kdy to dostal jeden člověk, věnoval se tomu a jelo to tak jako v klidu.
Co ale se potom stalo, taková změna v tomhletom přístupu a celkem drastická, bylo, že se tak udělal jako skok po hlavě. A nebylo to, neřeknu, že to bylo špatně a nebylo to úplně, jak byste možná čekali, že Anaconda tým jako udělal šup a budeme na tom makat maximálně. Ale naopak to fungovalo tím stylem, že jsme vlastně dostali, už nevím, kdo to přesně navrhl, nebo jak to tam dostalo, ale dostali jsme vlastně nabídku, že cockpit tým, který měl nějakou kapacitu, že vlastně skočí do toho našeho projektu a může nám to nahodit. Což není vůbec špatný, protože oni měli velice dobré zkušenosti s jazykem, měli dobré zkušenosti, dokázali nám vlastně rozjet testovací infrastrukturu CI, který oni používají, všechno vlastně nám tam nahodili během, tyjo, to bylo, já nevím, pár týdnů nebo co, jako fakt velice rychle, jo. Skočili do toho projektu našeho a nám dali tam první, řekněme, funkční verzi toho web UI ve stylu bylo to schopné se připojit na ten backend, běhali na tom automatické testy a tak dále a tak dále. Objevilo se obrovské množství kódu. A musím říct, že cockpit team jsou velice produktivní lidi a velice chytří lidi. A jsem velice rád, že je máme na naší straně a že nám pomáhají. A obrovský nakupnutí projektu. Nicméně. A mám nazvaný ukradený projekt a tady se dostáváme těm zajímavým věcem. To jsou ty problémy, které postupně nastávaly. Takže tenhle ten boost toho projektu je super a velice to pomůže projektu. Co se ale stalo, aspoň jak to vnímám já, doufám, že Martin se mnou bude souhlasit, a je, že ten projekt začal být trošku jak kdyby nepřímo odcizený, ale jako lidi v týmu to začali vnímat, že nevlastní ten projekt. Že tam byli takový jako, prostě cizí tým tam skočil, jel strašně rychle, což my jsme nebyli zvyklí, my jsme měli nějaký proces, nějaký způsoby řešení, měli jsme nastavený, že prostě vývoj v RELu se děje takhle, vývoj v Fedoře se děje takhle, 24 hodin na review a tak dále. A oni tam přišli a teďka začali vlastně to úplně měnit a úplně jiný přístup a velice rychle tam hrnuli změny, kterým my jsme úplně 100% nerozuměli. A potom vlastně, jenom chci upozornit, hnedka od začátku tam byla podmínka, že někdo z týmu se jim bude věnovat, bude dělat review a tak dále a bude tomu rozumět. Ale i tak to bylo, mně to přijde vnímáno tím týmem hodně ve stylu, že nám tam nabastlili hromadu kódu a my vlastně nevíme, co tam je. A není to, bylo to takový, neříkám špatný, je to tak, to je zase, jako všechno má svoje pro a proti. Výhoda, že se strašně posunul ten projekt a druhá výhoda, jak já to vnímám já, že to bylo pro nás takový jako nabourání té bubliny. Že Anaconda tým vlastně dostal novou zkušenost, kterou se musel poprat, rozhodně stresující. Ale na druhou stranu si myslím, že jako to zase nám ukázalo, jak vlastně ostatní týmy dokážou pracovat. Myslím, že jsme dokonce zdokonalili i nějaké procesy naše na základě toho, aby jsme se jim v ním dost jako přiblížili vlastně. Je tam zase jako vždycky nějaký pro a proti, ale rozhodně to bylo stresující věc, kde se tam začaly vlastně objevovat nějaký ty první problémy ve stylu s tím PFFSem. Do téhle doby to bylo takový jako klidný a řešíme to tak, jak jsme byli zvyklí. Co bylo jeden z problémů, jak jsem zmínil předtím, Anaconda tým se pořád dostává do stejné situace, nemáme kapacitu na to, aby jsme se něčemu vysloveně věnovali. Vždycky jsme roztříštění, prostě někde musíme něco jiného dělat. Tady to bylo bohužel to samé. Kdybychom byli schopni jako oni na to vyskočit rovnou a prostě věnovat se plně tomu, dopadlo by to podle mě jinak, ale takové podmínky většinou my nemáme. Další problém, který tam nastal v zápětí nebo chvíli potom, bylo Anaconda, jako web UI jede, rychle se vyvíjí, víceméně to skočilo tak, že, nebo skočilo, to pokračovalo tak, že jsme cockpit tým naskočil, udělal strašně moc práce a potom nám nechal nějakého člověka. A ten člověk potom už vyvíjel, vlastně věnoval se tomu web UI, vyvíjel to web UI a pomáhal nám s adopcí. A co tam nastalo, bylo, že se to posouvá, ale nemáme plán, nevíme přesně vlastně, jak k tomu přistoupit. Co se stalo vlastně během toho, ještě když jsme nabrali nového manažera a obecně se tam měnili přístupy, tyhle jako poměry, jako co dělá tým lead a tak dále a všechno se to tak nějak řešilo, tak jsme dostali PO, Product Ownera. A Product Owner v tu dobu byl člověk, který, nebo byl to člověk, který dělal Product Ownera pro jiný tým a k tomu vlastně dostal Anacondu. Háček byl, že nerozuměl Anacondě.
nebyl prostě zajetý v tom projektu. A neříkám, že to byl špatný product owner, prosím vás, ne. Nicméně nebyl zajetý v tom projektu, takže to ve výsledku vypadalo tak, že já jsem stejně byl vedle něho pro většinu těch věcí, co dělal. A dostával jsem se do situace s ním, kdy on něco udělal a já jsem mu řekl, ne, takhle to nemůže být, protože. A po nějaké době téhle spolupráce jsme došli k názoru, víceméně všichni zaraz, kdy bylo řečeno, že hlesti toho produktu nemám dělat přímo já, že to možná bude jednodušší jako z hlediska časovek a časového to uvolnění pro všechny. Takže jsem vzal product ownera. Jedna taková věc, hnedka z té se byla reflexe, ideálně se snažte vyhnout těmhle těm rolím zaraz, tým lead a product owner dohromady, jsou týmy, kde to funguje, ale pokud je nějaký větší projekt v rámci týmu, je to fakt kapacitně dost náročný. Víceméně v pozdějších od téhle části, později, když jsem řešil to vytváření plánu a tak dále, bralo mi to prakticky všechny volno, všechny čas, nebyl jsem schopný programovat. Prosím. Jenom dotaz, když ta se mluví o tom produktu, tak znamená to, že jdete Scrum, nějaký Scrumový vývoj? Jedeme spíš Kanban. My jsme Scrum jednu chvíli zkoušeli v našem týmu zpětně, ale my máme strašně moc vnějších vstupů na to, že tohle musí být nutně teďka udělaný. Takže Scrum pro nás velice rychle vyhořel a prakticky nikdy jsme se netrefovali, protože prostě tam se objevil bug, který jsem musel na Fedoře nutně fixnout, protože freeze, nebo tam se bylo. A ty 14 denní, a i kdyby jsme dali týdenní, by to zase žralo hodně času a i na to připravování, nesedělo to. Takže my jsme přešli na Kanban a víceméně plánování děláme, takže děláme čtvrtletní. A děláme to hodně teďka. Tehdy jsme se snažili dělat plánování hodně v úrovni toho, že si fakt jako naplánujeme přesně, co tam bude. Teďka jsme přešli hodně na takový trošku laxní přístup ve stylu, máme to seřazený prioritama a máme nastavený to, že to, co je kritická, blocker, high priority, prostě něco takového, to tam určitě bude. Všechno pod tím je daný jako nice to have. Takže jakoby je fronta a od zhora se jede. Ano, ale nemáme na to úplně striktní jako 14-denní Scrum nebo něco takového, děláme to kvartálně. No. Se dá těžko předem říct, jaká je reálná náročnost toho. Může to být velmi jednoduché, když se k tomu člověk reálně dostane, ale to může být velmi složité. Takže jsme skončili prostě s Kanbanboardem, ale máme třeba stand-upy. Jo, udělali jsme si vlastní agile. A to jenom trošku zopakuju, teda, protože aby to šlo za záznam. A problém je, jak jsem říkal, vlastně první tato a potom ještě problém s estimation, s náročností, odhadu náročností obecně. Zvlášť u takových větších věcí, tak nám ten Kanban sedí víc, že jsme takový jako, můžeme ho jednodušeji zmodifikovat, jednodušeji se nám s tím pracuje. Tak, další takový problém, který nastal. A blíží se RL 10, co budeme dělat? Tak, teďka, pro RL 10 nebudu tady zacházet do podrobností, nechci a ani bych asi úplně neměl, nicméně. Pro RL 10 vlastně jsme začali zvažovat, jestli je web UI jo, nebo web UI ne. Vlastně jedna věcí, která tam podmiňovala to web UI, nebo jestli to bude RL 10 nebo ne, bylo i vytvoření roadmapy. Poprvé, co jsem vytvářel roadmapu jako PO, byl to děs a zabralo mi to strašně moc času a nebylo to vnímáno úplně, nebo vzniklo tam takový, mi to přijde u některých lidí, že začali brát tu roadmapu jako tvrdý plán a potom tam byly takové diskuze na téma, ale bylo to v roadmapě a tak dále a víceméně já jsem možná i sám tam udělal chybu, že jsem trochu zanevřel na to a přestal to vyhodnocovat, lesti jedeme podle plánu. PO ještě mu teče mlíko po bradě, takže víceméně jsem se učil za pochodu. A byly tam takové jako z hlediska plánování určitě věci, které bych dělal teďka jinak. A člověk se chybama učí, to jsem chtěl říct mimochodem i na té profantové přednášce. Člověk se chybama učí. Některý bolí, ale učí se. A takže jsme vlastně, a ještě se tam hodně řešilo vlastně dostat to do Fedory předtím, než bude RHEL 10 v nějaké pokročilejší fázi, ideálně před branchingem, tak jsme se snažili to nějak dostat do Fedory, aby jsme měli vůbec ten feedback, protože do té doby vlastně jsme neměli žádný feedback. My jsme to nějak vytvářeli
ale jako průzkumy, dělali jsme user case study a podobné věci na to nový rozhraní, jak se to líbí lidem a tak dále, ale nebylo to přímo z nasazení. Jako je ten výstup je prostě jiný. Přece jenom tam je pár lidí, kteří jako se na to podívají z nějakého perspektivy, z nějakého hlediska. Rozhodně nám to pomohlo, neříkám, že ne. Ale ta časová náročnost na to získání těchto informací a to množství informací, co z toho člověk získá, je prostě jinde, než když to potom chce dát do Fedory a teďka zjistí, že uživatelé mají problémy s tímhle. A řešilo se strašně moc diskuzí ohledně tohohle. Já jsem fakt trávil, byly týdny, kdy jsem trávil celý týdny jako na diskuzích, jeden meeting za druhým a řešili se, a jestli jo, jestli ne, když jo, můžeme, co je vlastně minimum viable product a tak dále a tak dále. Fakt jako velké množství času jsem trávil na těchto těch věcí. A řešilo se, jako lestí to do Fedory, když to do Fedory nepůjde, je to problém, není to problém, a tak dále, a tak dále, a tak dále. Je to takové složité a je tam to hodně. Ale výsledek byl vlastně, že po nějaké době, možná teď, kdybych si to vzal zpětně, tak bych se rozhodl dřív trošku striktnějc a výstup byl, že do Rel 10 to nejde. Takže jsme si vlastně uvolnili ruce, přestali jsme stresovat lidi okolo, uvolnili jsme čas hodně lidem, co se týče takhleté diskuze. A jak říkám, kdybych si to dal teďka zpětně, asi bych se nad tím zamyslel trochu striktnějc a víc se snažil podívat na tu původní roadmapu a rychlejc zkusil uvolnit ten čas a ten stres těm lidem jako rychlejším rozhodnutím. A víc to bral jako, když to není extrémně nutné tohle udělat. A mimochodem tam byly problémy. Tím, že jsme řekli ne, tak nám zase přistálo hromadu jiné práce, které by byly jinak tomhle vyřešeny. Zase to není úplně jako jedna ku jedné. Jo. Je to takový složitější. Tak, půjdu dál, protože ten čas utíká. Problém číslo 4. Cíl je jasný, je to Fedora Workstation. No není úplně problém, prostě jsme se rozhodli Fedora Workstation, tam nebylo moc diskuze ohledně toho, Fedora Workstation je celkem jasný cíl. Nechtěli jsme adoptovat celou Fedoru, protože celá Fedora je velká, zase by to byl zbytečně velký skok, takže jsme si řekli, vezmeme si subset a Fedora Workstation je ten nejmenší. Co ale nastalo, bylo, že jsme šli za Fedora Workstation Special Interest Group, což jsou lidi, kteří vlastně se starají o ten spin, o tu Fedora Workstation. A řekli jsme jim, tak my bychom chtěli vlastně jenom převíst tu existující Anacondu z toho řešení, co tam je teďka, do tého web UI. A všechno tam dodáme. A oni řekli, no, když už se to bude dělat, tak my tam chceme dodat tohle. Ale už se to začalo jako ten plán náš měnit zajisté. Neříkám, že to je úplně problém. To jejich řešení bylo vlastně, že tam chtěli dát Gnome Initial Setup, aby v době, kdy se nastartuje Live Media, Live Pro Live instalaci, tak aby si uživatel mohl zvolit jazyk a klávesnici předtím, než to zapne. Co ale nastalo s tím trošku za problém, je, že to mimo jiné tahle změna, ale nejenom, nechci úplně být zlej na ně, přišlo to strašně pozdě do té Fedory. To bylo dané na Fedora 39, a strašně pozdě, vlastně za prvý ten Gnome Initial Setup strašně pozdě získal peče, už to bylo fakt jako blízko freezu nebo něco podobného. A Anaconda Web UI se díky tomu dostala strašně pozdě až jako k lidem, protože jsme vlastně tam byli blokovaní. A popravdě i my jsme nebyli asi úplně připraveni. Takže se rozhodlo, FESCO rozhodlo, že ne. A kdybych to teďka vzal zase zpětně, asi bych nad tím trošku striktnic přistoupil a rozhodl to ne dřív než tomu freezu. Ono teda, podle toho, co jsme měli v change, podle toho, co bylo dohodnutý, jsme byli podle plánu ve stylu, že to má být tam ten codebase před freezem, což bylo. Nicméně, co jsem třeba v tu dobu ani nevěděl, je, že ještě předtím testovací deadline, který ale nikomu v té change, že nebyl, nevadilo. Tak to vlastně tam přistálo naraz z ničeho nic, řekněme, uvozovká z ničeho nic, ono ten jako change byla akceptnutá, všichni to čekali, ale nebylo to prostě v tom stavu, jak to mělo být. Tak se to odložilo. Za mě, teďka, když si to vemu zpětně, dobrý řešení, nemá smysl rvát někde projekt jenom kvůli tomu, že tam bude co nejdřív. Podle mě tam byl i dobrý takový mezistav, kdy se řeklo, že to necháme v Rohaidu, tam to nikomu nevadí,
a Rohide od té doby vlastně ten web UI má. Takže minimálně pro lidi, kteří si to chcou vyzkoušet, můžou stáhnout Rohide a jednoduše to použít. Už to není takový, že musíme někde distribuovat nějaký custom image a tak dále, což byl strašný, jako velký problém s tímhletím. A vůbec donutit lidi, říct lidem, tady si to máte stáhnout, najít ten komunikační kanál, prosím vás, dejte nám feedback, zkuste to. Je taky blbý, oproti tomu, když to v tom nějaké verzi je, tady stáhnete ISO a je to. Nehledě na to, že my ani jsme to nestíhali updateovat, podle mě, tak jak jsme měli. A bylo to složitější. To je jako, že to má Rohide, takže tam byl benefit rozhodně toho, že se to dostalo k tomu Rohide. A sliplo to 39. S tím, že se dodělají fixy, půjde to do 40. Co se stalo? Ve 40 jsme během toho, jak jsme implementovali fixy a všechny tyhle ty věci, teďka se budu trošku muset dostat trošku k technickým věcem. Ve výsledku v novým web UI jsme změnili smysl partitioningu. Přešli jsme z řešení, který je v aktuálním UI, kdy je automatický partitioning s možností uvolnit tohle partitionu. A custom partitioning, kde člověk zase může vytvořit mount point a nastavit vlastně všechno. Je to strašně, je to fakt, jako člověk musí rozumět tomu, co dělá. Je tam toho moc. Je tam Lux, Butterfs, LVM, Raidy, všechno tam je dohromady. A je to takový dost náročný na pochopení pro člověka, který tomu nerozumí. A tak jsme přešli do guided přístupu. A ten guided přístup je vlastně takový, řekněme, rozšířený automatický partitioning. A funguje to tak, že člověk si vybere cestu, kterou chce zvolit pro instalaci. Například, chci vymazat všechno a přeinstalovat prostě všechno, co tam mám. Nebo chci nainstalovat dovolného místa. Nebo chci přeinstalovat existující systém. To jsou takové jako cesty, které vlastně může. A ve výsledku si člověk jenom zvolí, já chci tenhle ten typ instalace. A nemusí rozumět tomu na pozadí, že musí první smazat tyhle oddíly, potom vytvořit LVM na základě, na vrchu LVM vytvořit XFS a tak dále a tak dále a tak dále a tak dále. Prostě si jenom zvolí ten a potom to může doladit. Chci encryption, zadám heslo. Do budoucna tam ty hladění chceme dát víc. Mělo by tam být, ten cíl je vlastně, že člověk by měl být schopný nainstalovat převážnou většinu těch use caseů, protože lidi neinstalují systém kvůli tomu, aby udělali partitioning, ale lidi používají partitioning kvůli tomu, aby dokázali docílit nějakého svého řešení. My chceme pokrýt ty řešení jednoduchou cestou v tom guided partitioningu a pro lidi, kteří jsou hodně specifičtí a chcou něco, co normálně většinou lidi nechcou, nebo to třeba není doporučený ve většině případů ani, tak pro ty chceme vidět cestou, že tam bude možnost externího nástroje, třeba v liveku, anebo si ten partitioning udělají sami předtím, než zapnou instalaci a jenom vlastně řeknou na kondi, jak to má zpracovat. Protože ono obecně udělat to, co bylo v tom starém řešení do toho nového, je strašně moc práce a je strašný problém to udržet. Takže jsme se rozhodli, co vlastně teda, abych se dostal zpátky k této otázce. A my jsme vlastně na té 39. udělali to, že jsme dočasně vzali Blivet GUI jako řešení, což je partitionovací tool, který tam byl jako právě varianta na to externí nástroj. Člověk na to klikl, udělal si partitioning, jak chtěl, a jel dál v instalaci, vlastně jenom to přiřadil a jel dál v instalaci. Co jsme mi udělali, bylo, že jsme to přehodili na Cockpit Storage, který se chová úplně dynamicky jinak. A hlavní rozdíl je v tom, že oproti Blivetu Cockpit Storage dělá změny okamžitě. Takže už nejste schopni vlastně jako naplánovat si ten storage, tady vymažu partitionu, tady dám tohle. Je to rozhodně kontroverzní řešení, ale brali jsme to tak, že je to externí nástroj, který dáváme uživatelům k dispozici. Není to součást instalačního workflow. Takže může použít člověk jakýkoliv jiný nástroj. A tam jsme jako narazili na problém. A hlavní problém, který vznikl, byl ten, že jak jsme byli zabraní do té implementace a do bugfixování a tak dále, tak jsme se dostali do problému, tak jsme zapomněli nějak jako dávat veřejně vědět informace o tom, co děláme. Takže naraz se stalo to, že oni to začali testovat na té 40C a zjistili, že tam je něco jiného a jim se to nelíbilo, aby jsme to vůbec nečekali a byli strašně překvapeni. Ne, že bychom se s tím tajili, jsme to měli zmíněný na nějakým release party nebo něco takového, jsem měl přednášku o tom, kde jsem to zmínil, že to bude. Nicméně rozhodně jsme to nezmínili tak velice, jako tak viditelně, jak bychom měli.
A nebylo to schválně, bylo to fakt jako, nikdo si to neuvědomil. Dokonce jsme měli i periodické meetingy s testerama, akorát se stalo, že na ty periodické meetingy nějak nikdo nechodil. Takže se vlastně ani tady tohle to vybouchlo a nějak to prostě tak nějak proniklo ven, aniž bychom si uvědomili, že to nikdo neví. A takže, co se stalo, bylo, FESCO bylo překvapený, což jsou pro vlastně schvalování změn. A nelíbilo se jim, že to není pokrytý v té původní změně, což bylo zase tak jako přehlédnutí z naší strany, protože ta původní změna byla vlastně už akceptnutá z 39, na 39 fungovala, nikoho nějak nepadlo, že to vlastně potřebujeme updatenout na to, že tam je nový storage. Takže jsem udělal novou změnu, 40 se zrušila a vlastně teďka aktuálně tohle ještě stále není úplně zcela vyřešený. Aktuálně se snažíme dojít do fáze, kdy v tom guided partitioningu pokryjeme dostatek use caseů, aby jsme mohli to fakt jako prohlásit, že převážná většina věcí je krytá tím guided řešením. A tím pádem ten cockpit storage nebude tak nutný. Koukáme na možnosti jiný, ještě řešíme, ale potřebujeme, rozhodně se musíme dostat na to, aby tady byly všechny strany spokojený. A ta diskuze není jednoduchá a je náročná jak časově, tak technologicky a tak dále. A ještě je to hromada, vlastně FESCO je volený zástupci z komunity, takže je to hromada vlastně lidí, kteří rozumí detailně a mají nějaké svoje názory. Je to složitý přesvědčování a lomeno hledání toho nějakého konsenzu. Co se stalo potom na 41, to tady moc zmíněný nemám, ale to jsme my si řekli, ještě to není hotový, slipneme 41, pojedeme do 40, nebo zaměříme se na 42. Tam si myslím, že jsme to udělali úplně ideálně a dostali schválně jsme to fakt vzali tím stylem, radši to přeskočíme brzo, než stresovat zase lidi s tím, že je to pozdě. A věděli jsme, že musíme ten guided partitioning rozšířit, což není jednoduchá věc, je tam toho hodně specificky. A největší věc, která tam vlastně chyběla, byla přeinstalovat existující Fedoru. Zaměřili jsme to na existující Fedoru, ne na existující systém, protože každý systém, jako jiný distribuce mají jiný specifika, můžou se ještě měnit, mohlo by to být problematický z hlediska třeba bootovacího zařízení, bootovací partition a tak dále. Ale přeinstaluj existující Fedoru, pokud máš nainstalovanou rozumně, a bude to tam supportovaný, mělo by to být takový jakože rescue řešení vlastně v době, kdy mám rozbitý systém. Najdu instalátor, kliknu, označím tu svoji Fedoru, že chci přeinstalovat, dám next, nainstaluje se to, budu tam mít pořád všechny věci z homeu, všechno pojede normálně, nový systém a všechno pojede, jak by mělo. Takový je nějaký cíl tohodle. Tak. A to jsem na začátku, na konci, na konci své prezentace. A ve výsledku, myslím si, že tam bylo hodně věcí, které se mohlo udělat jinak. Jak to krásně řeklo, i bylo na té přednášce od Ondry Profanta, taky tam zmiňoval, že hodně věcí by teď už dělal jinak. Člověk se chybama učí. A takové moje jako výstupy, které bych z toho řekl, lepší reagovat dřív než později, pokud není kritický, že se někde něco musí dostat. A i když je, tak je lepší než stresovat okolí, stresovat komunitu, stresovat lidi všude možně, řešit strašně moc diskuzí. Stojí to čas vás, stojí čas všechno. Pokud vidíte, že to spíš neprojde, je lepší to utnout rovnou. To je taková věc, kterou já jsem jako tak nějak k tomu došel svýma zkušenostma. Druhá věc, komunikovat. Dávat vědět, všem vědět, to je něco, co si myslím, že Anaconda tým pořád má co zlepšovat a já přemýšlím, jak se na to teďka jako zlepšit, nebo jak se na to zaměřit. Obecně nedáváme moc blogpostů nebo něco podobného, bylo by lepší, kdyby jsme začali. Některé týmy jsou na to fakt skvělý. To musím říct, že Log Detective, tam lidi píšou blogposty prakticky každých pár dní, protože jsou na to prostě zvyklí. Že? a jsou jiný cockpit storage, cockpit teda taky, pokud vím, tak Martin Pitt, který tam pracuje, tak taky vydává velice rychle, velice často blogposty. Jsou lidi, kteří jsou na to zvyklí, ale v Anaconda týmu bohužel takového člověka nemáme, takže my to musíme tak jako spíš víc plánovat, víc do toho ty lidi dostávat. Myslím si, že by to bylo velice užitečný pro ten projekt jako celek. A
Ještě jedna poslední taková, to je spíš takový poznatek, jakákoliv, což je asi tak jako známý pravidlo, jakákoliv změna, která může být kontroverzní a jakékoliv odebrání něčeho existujícího, konflikt zájmu a tak dále, vždycky to bude výzva. A není projekt, podle mě, který by prošel, že by něco odebíral a šlo by to v pohodě, pokud to někdo používá a někdo to na tom závisí, anebo něco mění. Jsou to vždycky problémy, vždycky náročné věci a každý tenhle problém, který zdoláte, vás zase posune o něco dál. To je za mě všechno. Nějaký dotazy? Já bych tam možná zmínil, že vlastně, jak jsi to probral, tak jako to dobře ukazuje i ten, vlastně, že ta změna přístupu může být těžká, protože ta modularizace probíhala fakt jako za běhu. Byli jsme relativně, a někdy si toho lidi všimli, reálně schopni prostě upgradeovat to letadlo za letu, skrz Fedory, skrz Rally. Se prostě z toho monolitu stal UI, tu chvíli samozřejmě GTKčkové a prostě modulární backend bez nějakých jako, v zásadě by si toho lidi všimli, aniž by z toho byly nějaké regrese, vlastně nepamatuju nic, co by byl jako problém z tohohle. Ale pak vlastně to web UI byla dost jako nová věc s tím, že byl tam ten další tým, který s tím najednou pomáhal. A byl to takový jako výbuch, exploze prostě nějakého tvoření a věcí. Ale zároveň jako ten projekt furt musel dělat to, co musí dělat. Prostě Realu musel fungovat, jeho instalace. Stejně tak Fedora běží dál, Fedora potřebuje instalátor, Fedora není statická, takže je potřeba reagovat na změny, bugy z Fedory. A to byl takový dost velký konflikt právě takhle. S tím byl jsem furt to stejné, ale furt bylo potřeba mít ty stejné commitmenty a najednou vlastně tady byl ten velký jakoby důležitý projekt, který vyřeší hodně věcí, pokud se stihne. A pokud se podaří, tak ty věci odbourá, ale pokud se nestihne, ty věci tam pořád jsou a musí se nějak vyřešit. Byl jako dost velká challenge nakonec, no. Jo. Rozhodně. Děkuju moc a já to jenom zopakuju. Od mýho kolegy Martina Kolmana velice dobrá připomínka na retrospektivu. A změna přístupu může být taky dost náročná. A u modularizace jsme to dělali vlastně pomaly, poklidnu a tak dále. A naraz ten kokpit byl vlastně úplně jiná změna. A hlavně ten interface, on se ani nedá takhle pomaly dělat. To už je jako samo o sobě velký problém toho přístupu, nebo kde to tam nejde. Což je taky jedna z věcí, kterou bych tady chtěl zmínit, kterou tady mám v těch poznámkách. Pokud máte možnost dělat změnu poklidnu postupně pomaly na pozadí, což v UI většinou v UI přístupu teda nejde, ale na tom backendu to občas jde. Třeba to může být komplikovaný, ale je to super, můžu doporučit hlediska toho, co máme zkušenosti z modularizace. Protože vám to umožní získávat postupně feedback a přitom vlastně přemigrovávat, aniž byste na tom vysloveně záviseli kapacitně nebo se to muselo udělat okamžitě. Máme minutu do konce. Ještě nějaká otázka? Těm blog postům, v našem týmu jich napíšem fakt hodně, bych řekl, a teď nemyslím o detektiva, ale spíš kobrtím. A podle mě ten trik je k tomu přistupovat jako ke každé jiné feature a prostě si to naplánovat do boardu a dát tomu prioritu a prostě, jako by to bylo, ale jdeme naprogramovat novou feature, tak prostě, ale napíšem blog post. Protože dokud jsme to nedělali, tak jsem to dělal jenom já, protože mě to bavilo. Ale nikdo jiný nepsal, ale ve chvíli, kdy jako se na meetingu řekl, ale chceme k tomuhle blog post, děláme kartičku, dáme prioritum, tak prostě jde hodně. Takže to je podle mě. Skvělý. Ale musí na to být ta kapacita. Teď myslím, že jako my ještě nějak se s lidmi bavíme, ale jsou týmy, který prostě to nedělají a podle mě často to nedělají z toho důvodu, ne že by si tam tu kartičku nedali, ale že prostě vidí furt dalších věcí, které buď objektivně nebo subjektivně z jejich pohledu někomu pomůžou. Někomu něco začne fungovat, že opraví bug. Přidá nějakou funkci, co po nich už jako 5 let někdo chce. A prostě to má ten konkrétní dopad takhle. Ten blog post, pokud třeba tam ta kultura není toho a není tam ten feedback z toho, že to těm lidem něčemu je, tak může být jako velmi jednoduché si říct, hele, já udělám jako nějakou technickou věc. A nebo reálně ty lidi můžou být tak přitížení danou chvíli nebo skokově, a pokud se z toho třeba nevykopou, že už ten blog dlouho nedělali a vlastně no, to je ta hezká technická práce a nemusím se bavit s těma lidma, pak se to tak jako snadno může spadnout ty díry. Jo, umírající blog post, já mám rozjetou sérii, kde jsem udělal jeden díl o tom, jak debugovat Anacondu a už je to i vzlet. Takže jo, no. My máme trošku jiný přístup k blog postu, my jsme si jakoby řekli, že vždycky taky dojel jeden člověk a bylo to pak jako složitý vždycky ho sepsat. Jsem tady já na konci sprintu nebo
teď teda dáváme, vždycky vydáváme novou verzi, tak se napíše blog post, ale právě, aby to bylo jako snažší, tak jsme se dohodli, že prostě zlepšíme na GitHubu pull request. Že máme pull request, máme tam template, a kde prostě, když se mění UI, tam musí být screenshot, jak to vypadá nově, musí tam být povídání, co bylo za problém, jak se to vyřešilo, a teď jdeme tomu ještě nějaký prostě povídání k tomu, a pak ten, co píše ten blog, tak jenom si projde ty pull requesty, vidí prostě nový screenshot, použije nějaký ten screenshot, hodí tohoto blogu a je to výrazně jakoby rychlejší. No. A platí teda to, že čím častěji člověk vydává ten blog post, tak tím je to jakoby, že bych snažší, protože to projde míň a vidí ty změny. Jo, to je dobrý. A já to zkusím jenom trošku zopakovat pro záznam. Velice dobrý rady tady z týmu ohledně, jak řešit ty blogposty a jak řešit vlastně to, ty jako announcement těch změn. Mám tady výborný podnět od Agama týmu ohledně toho, že vlastně součást toho pull requestu musí být screenshoty, je tam template na to, takže když se dělá třeba UI změna nebo něco podobného, tak vlastně potom ten blogpost se píše na základě těch pull requestů zpětně a dělá se periodicky, jsem pochopil teda. No, my teď taky máme diskuzi, protože jsme dělali periodicky vždycky jednu za 14 dní, teď to spíš stavujeme k releaseům, který děláme jednou za měsíc, takže jakoby taky máme diskuzi. Jo, stejně je to periodicky, a i tak, no, a i když je to release, a i když je to 14 dní, no, tak je to ve výsledku jako... Jo, pravidelně. Výborně. A potom tady byl výborný podnět na dát to jako součást plánu. Dát to do plánu jako kartičku, do kanbanu, do skramu nebo něco podobného, že se to musí dodat. Mimochodem to chci přesně tohle, mám teďka v plánu navrhnout na našem dalším synchronizačním meetingu, že aspoň jednou čtvrtletně, protože my máme čtvrtletí plánování, aspoň jednou čtvrtletně, že by se hodila jedna takováhle právě dokumentační kartička tam, že se to udělá. A ještě jsem to nestihl, ještě jsme neměli synchronizační meeting od té doby, ale mám to v plánu taky jako takový rozjezd. Nicméně tohle je taky dobrý, velice dobrý přístup, protože to pomůže i z review toho těch pull requestů. Za mě už se mě to v minulosti velice osvědčilo, když člověk jde na pull request a teďka čeká, hledá tu změnu, ale když tam není ten screenshot, tak z toho kodu člověk tu změnu prostě nevyčte jako. My teď zase jdeme Scrum. My jsme přehodili na Kanban, jak jsme se zase vrátili ke Scrumu, to pak můžeme probrat důvody. Ale máme review meetingy a právě když jsme používali Trello a psali jsme to do Trello. Byla sekce jako review na ten review meeting, kde se jako popisovalo, co stalo v rámci kartičky toho PBI dělalo. A jsme řekli, ale to je blbý, prostě to Trello nevezení a to tak to udělám rovnou do pull requestu. A jsme řekli, no tak když to tam děláme, jak to napíšeme nějak jako rozumně a i s těma screenshotem, aby to bylo vidět, a že to právě použijí na ten blog. Jo. Ještě dělám jednu věc, skvělý. To je kvůli tomu, že Fedora potřebuje release notes, pen release, a potřebuje release notes pro instalátor, tak na to máme i nějaký takový jako vyzvěřený neformální systém, kdy člověk napíše nějaký fragment těch release notes, pokud ta věc něco mění. To by se teoreticky taky dalo rozšířit ve výsledku, že už by to mohlo vyjít i v nějakým kus blog postu formátu. To by se stalo určitě zkombinovat. Ještě teda zmíním, to je velice dobrá taky poznámka. K tomuhle my máme vlastně smysl release notes, protože jednou za Fedoru nás vždycky někdo pingne ohledně toho, jaký jste udělali změny, plus strašně se to hodí, když vyjde nový rel, aby jsme věděli, co se dělo ve Fedora. Protože obecně jako dohledávat to zpětně za těch x let, to je děs. Takže tímhle způsobem my vlastně víme, že od Fedory X do Fedory X jsou to změny, které jsou vlastně nový pro ten rel. A funguje to tak teda, že na pull requestech dokonce máme label, který vynutí ten release note, když tam je nějaká změna větší a někdo si to všimne, může tam hodit ten label, potom to tam bude červený, dokud to tam nedá člověk. A je tam vlastně template, kde tam jenom stačí dát odstavec textu o tom, že tohle se změnilo, tohle je významný. Takže jo, z tohohle by se taky dali dělat ty blog posty určitě. No. Není tam sice ten screenshot, což by bylo hezký mít, ale už tohle samo o sobě je taky docela dobrý, protože to ukazuje vlastně, tohle jsou ty významné měny, co se děli a to jsou ty jako důležitý. Nicméně to nemáme ještě na web UI. To by možná bylo taky dobrý tam mít nějak, ale to by se muselo dávat skoro na všechno, protože teďka aktuálně tam ten projekt ještě není vydaný vlastně nikde, takže se může jako dynamicky měnit. A mění se. Nicméně stejně by bylo dobré to mě někde zdokumentovaný. Ne, to už se musíme pobavit týmu. Já moc děkuju za vstupy, tohle bylo úplně výborný. Děkuju. Děkujeme. Díky.